Tak pojďte dál, pojďte dál, pojďte dál. Žiju 28 let a v Třebíči přímo, v České republice. A jinak jsem narodil se na ruském severu, blízko Karelii, to bylo u Oněžského jezera. To dětství prošlo úplně, dá se říct, v divoké přírodě. A potom jsme přestěhovali do toho Leningradu v tu dobu. Poslední místo, odkud jsem přijel sem do České republiky, tak to byla Ermitáž. To jsem pracoval v Ermitáži 15 let jako restaurátor na stěny malby. Takže tam za svý leta tam udělal celkově různých fragmentů na stěny malby z buddhistických chrámů. Tak tam to je takový 7. až 9. století našeho letopočtu. Mm-hmm. No a tak to bylo tak zhruba 101 čtverečních metrů restaurovaných na stěnách malby. Na malby například letající apsara, letající holky, nebesné děvy. Nemám rád konzistoriky, protože oni hodně jako klouzají po povrchu. Oni, a zvlášť v dnešní době, oni strašně agresivní a chcou rozkazovat směry. Já mám jednoduchý přístup k umění. Za dlouhou dobu jsem pochopil podle svých přesvědčení, že umění je stejná věc jako hudba. Ne uježaj ty můj голубчик, печальна жизнь мне без тебя. Дай на прощанье обещанье, что не забудешь ты меня. Так ли это? Бывали вещи, например, тоже мам экологическую вещь. Форму, то ли дерево, то ли петлахви. Zelený a modrý. My jsme jich rozstavili na hranici jako splanutí a potom odlili do formy, ono to popraskalo potom. My jsme znovu sbírali tohle a vypadá to jak staré nějaký keramika nebo něco takového. Že? Jsem tady už 28 let. No těžko to bylo zvykat poprvé, to člověk první dobu. Myslel, že to je jako někdo zapomněl s nějakým zájezdu. Tak všechno krásné, ale všechno cizí. No a pomaličku jsem, tak dá se říct, skoro zvyk, ale pořád mě táhne zpátky. Umělecky tady jako docela uplatnil. Já jsem vyřezávám, maluju i restauruju tady taky občas. No a jinak mám kontakty teďka v Petrohradě. Zpátky tam jezdím a dělám společnou nějakou práci, zakázky tam dostávám, takže docela jsem spokojený. Tak. A dovedete si představit, jak by to vypadalo, kdybyste nepřišel do Čech? Jak by asi možná se odvíjel ten život Rusku? No tak, jak říkal Uhaška, ten Švejk, ten říkal, kdyby to jsou chyby. Protože to ne, já myslím, že co se stává, musí stát, jinak být nemůže. A tady se mi líbí moc, Evropa mě se líbí. Takže mnohomu se přiučil tady v Evropě. A já vím jednu hodně velkou perličku, že vy jste dostal osobní dopis a vizitku od ruského prezidenta. No, bylo to tak. Můj mladší bratr byl mistr světa Evropy v judo a začínal spolu s teď už je minulým a teď předsedou vlády Vladimírem Vladimirovičem Putinem. A tak zahynul nějaký nešťastnou náhodou na ulici, o kluci udrželi do hlavy a on zemřel, měsíc ležel v reanimaci a zemřel. No a potom, když přijel do Ruska, navštívil ten hřbitov, který byl v lese úplně, tam typický ruský takový křížečky a malé takové ohradky. No a tam stojí velký černý mramorový obelisk. No a tak jsem rozhod to nějak, mě to zabral, tak jsem udělal dřevěnou ikonu Vladimirské
Bohorodičky, tak vydali mě takovou škatulku ruskou, ruční malba, no a tam uvnitř dal mě takovou, tam ještě vizitku nechal, Vladimir Vladimirovič Putin. A tady mám ještě od něho takový na erbovém papíru s vodním znakem od něho takové poděkování. Umění pro mě je všechno, umění prostě můj život. A já například, jak vidíte, pořád musím něco čmarat. Že to byla nutnost kreslit pořád, je to určitý způsob komunikace se světem i s sebou, když jak sám. Takže takový prostě, pro mě je to životní nutnost, že člověk bez umění nebyl by člověkem. Říká se, že umělec, když tvoří, tak jenom trošku je talent a hodně je dřina. Jak to bylo u vás? Kolik z toho je talent a kolik jste si myslel? No, já nevím, já znám jeden výrok od Mozarta, to se mi strašně líbí. Ten říkal, ani duch vtip, ani fantazie, ani další schopnosti nedělají genie v umění. Genie v umění dělá jenom láska, láska, láska.